Půjdeme se podívat na dva góly Mladé Boleslavy do prázdné brány. Zápas se Spartou Bolka zvládla nakonec 3-1. Je pravda, že Sparta nepředvedla svou nejlepší tvář. Tohle byla krásná trefa Vasila Kuše, který to vyhodnotil výborně. Už tahle přihrávka Solomona Johna byla výborná a Kuše ještě stihl zaseknout před gólmanem a do prázdné brány. No a pak těsně před přestávkou Marek Matějovský si počíhal na panáka, pak dostal tenhle míč a to už nedat nejde. Marek Matějovský, druhý nejstarší střelec Fortuna ligy v historii. Starší ze střelců byl jenom Josef Jindříšek. Byl to skvělý fotbal. Sparta, teďka zase každý všichni to hodnotí jako negativně, že Sparta, ano, hodně toho nedali, ale Boleslav hrála skvěle. A bacha, na Boleslav si dávejte všichni pozor. Už je třetí. Tam je dobrý mančaft, jo. A do toho trenér, ten realizační tým, mě přijde, že to tak jako všechno do sebe zapadá. 29 střelených gólů, jestli se nepletu, nebo 30. Jasně, mají 9 ze Zlína, ale ukazuje to o tom, že dopředu jsou prostě silní a mě tyhle zápasy Boleslavi baví. Proto bych jim přál, že tam chodilo lidi, když tam mají top jména, top to, takže teď tam bylo zase asi, bych řekl, hodně Spartanů, nechci teda, nevím to přesně. No bylo. No, takže bych jim přál, aby na ty lidi zase chodilo víc lidí, no, na ty fotbalisty. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.